zajímají. Minule se mi taky stala taková věc, že jsme koukali se ženou na tu přes ten internet na tu českou televizi v Americe a tam ukazovali takovou chudáka ženu, to měla dítě, asi 5 let, to mělo leukémii, holou hlavu a ještě ji vyhazovali z paneláku. A to jsem se málem rozbrečel. Něco jsem už měl, byl jsem u té, jak se jmenuje taková, jak má ty velký kozy. Pavlovská. Pavlovská, no, tam jsem u ní byl. Tak. A pak jsem byl u Krause, a to už je dost dávno, tak s tím se debatovalo dobře, on je chytrej. A pak jsem byl u toho, jak se jmenuje, Veselovský. A ten mě taky překvapil, že je chytrej. No. Byl takový kravatě napucování, jsem říkal, to bude nějaký takový panáček, přiblblej. A teď budeš u Poláčka, a ten nějaký? A Poláček, to je pro mě jeden z nejlepších lidí, co jsem v životě poznal. To je taková síla strašná, že to je neuvěřitelný. To je strašná síla, ten člověk. Deči, Koller. Počkej, ale já ti řeknu jednu zajímavost, co se mi stalo včera. Jeho vtipy už znám, ale pro vás to bude vtipný. No to... Řekneš to o tom Černochovi s tím velkým pérem, jak zakoplo ten strom? No to mám to říct, no. Tak to nech na pondělí. Nech to na pondělí. Nechám to na pondělí, protože to je vzácná věc. No to bude to velká sranda. Bude to i vtipný, my tam budeme vtipný. Laco to bude vtipný, já ne. No, a co Koller?